Ahojte, hezký den všem a vítám vás u dalšího videa. Mám tady pár novinek, které bych s váma rád prošel, plus uděláme si klasický update od toho posledního videa na BTC, ETH a S&P 500. Než půjdeme na grafy, tak jenom jedna organizační věc. Každý třetí čtvrtek v měsíci máme XTB livestream na téma makro a trhy. Včera to nebylo, protože jaksi nejsou data. Prostě jako vláda nefunguje v Americe, takže žádné data, skoro žádné data nevychází. Takže jsme se s Tomem dohodli, že uděláme tento livestream, který měl být včera původně, příští týden ve čtvrtek, což je 30.10. A přesně tady v ten den bude mít zároveň i Trump call s prezidentem Xi z Číny skrz tarify, takže si myslím, že tohle by mohlo být hodně zajímavý. Kor potom Fedu a kor, jestli ten call bude ještě před tady tím naším livestreamem, tak jako to bude stát za to, si myslím. Takže bacha na to, příští středu, ještě jenom se podívám, abych nekecal, kalendář tady. Příští středu, rozhodnutí FOMC o úrokových sazbách a tisková konference potom od 7:30. Ty data, nevím přesně, co nevychází, ale mám taky pocit, že dneska vyjdou aspoň CPI data, takže bacha na to, dneska v 2:30 očekávejte nějakou lehčí volatilitu, ale asi jako nic zásadního, jo. Ale důvod, už jsem to ukazoval vlastně v těch reelskách předchozích, důvod, proč ten trh vlastně jako má spíš nějaký bullish sentiment, nebo proč to očekávání od Fedu je z 99%, že sazby půjdou dolů, tak samozřejmě nejen kvůli tomu, že Powell to řekl na posledním meetingu, že vlastně očekávají do konce roku ideálně ještě 2 snížení po 25 bodech, takže 50 bodů do konce roku, a zároveň i, jak byl ten government shutdown, tak víceméně, když přijde government shutdown, tak většinou to nutí Fed být trochu víc dovish. Víceméně nějaké kvantitativní uvolňování nebo snížit sazby, protože nemá data a tím pádem musí být trošku opatrnější než obvykle, takže ten trh to viděl a ten trh právě na tady to sázel. Takže jenom doplněk právě k těm datům a tomu government shutdownu. Teďka, kdybyste se chtěli vidět osobně, tak není to skrz trhy, ale v Praze bude SEF. Já teď nevím, kdy to přesně je, sakra. SEF je samozřejmě výstava hodinek, ale těch veletrhů na trading jako tolik není, takže je častější, je větší pravděpodobnost, že se uvidíme na něčem takovémhle. A SEF má 7. až 8.11., to znamená zhruba za 2,5 týdne. Za 2 týdny přesně ode dneška. Já tam budu v pátek, ono je to myslím v pátek od 4, takže já tam budu od těch 4-5 a pak tam budu večer na ten VIP event a v sobotu tam nejspíš budu celý den. Nevím, mám taky pocit, že to ještě v neděli, nechci kecat, ale většinou ten pátek je to takové trochu volnější přes ten den, takže ta sobota je hodně narvaná, takže kdybyste se chtěli vidět, tak tam budu celý pátek a i část soboty podle energie, takže kdybyste se chtěli potkat, tak tady. Pak je tam ještě nějaký Mikro Praha festival, tam asi nebudu, takže tohle je takový nejbližší event, kde se můžeme vidět. A teďka už pojďme na grafy, takže v první řadě já bych tady rád udělal rekapitulaci z minulého týdne na to S&P. Já jsem ten graf trošku vyčistil, nechal jsem jenom ten basic vlastně stav, který jsme tu řešili minule, a ten princip je stále furt stejný, jo, protože mám hodně dotazů skrz akcie, protože akcie my jsme nabírali, já jsem čekal předtím na akcie 2 roky, jo, než jsem byl schopný je nakoupit, než ty ceny mi dávaly nějaký smysl. Teďka konečně přichází nějaký větší odměny za to, ale jde o to, že vlastně chci vám říct jednu důležitou věc, protože mám nejčastější dotazy. Mám 100 000, co s tím mám dělat? Mám 1 000 000, co s tím mám dělat? Mám 1000, co s tím mám dělat? Jako důležité je si uvědomit, že to, že máte teďka peníze, neznamená, že ten trh je vhodný na nákup, jo. Takže bacha na to, prostě to, že jste teďka něco vydělali a máte šanci něco jako investovat, tak to neznamená, že teď je ten správný okamžik k tomu něco dělat, jo. Já jsem třeba čekal fakt 2 roky, než mi ty akcie dali šanci, takže pokud máte peníze, super, good job, ale buďte trpěliví, ty nákupy si myslím, že budou zajímavější prostě časem. A vemte si, že vlastně, když se podíváte na to, jaký je aktuálně přístup od Fedu, který vlastně Powell zhruba týden zpátky na nějakém tom zase meetingu, večírku jejich, říkal, že se blížíme ke konci kvantitativního utahování. To znamená, zase do trhu nalijou nejspíš nějakou levnou likviditu. Ale problém je ten, že vlastně Fed už je tak dovish, jak to jen jde, aniž by musel dělat něco úplně jako extrémního, protože vemte si, že Fed nám slíbil snížení sazeb, víme přesně o kolik, víme přesně kdy, víme přesně v jakém termínu. Do toho ještě nám řekli, že v rámci dalších měsíců plánují vlastně jako ukončit quantitative tightening. To je jako nejvíc dovish, nejvíc bullish informace od Fedu, které vlastně máme, jo. Takže říkám to z toho důvodu, že pak půjdeme na BTC a budeme řešit, jestli tady máme makrotop a nebo ne. A
samozřejmě tam budeme trošku už jako víc spekulovat, ale jde o to, že vlastně ty trhy už mají teďka nalito jako tak nejvíc bullish informace, jaké můžou mít, jo. Takže jenom, abyste věděli, že vlastně ty nákupy teďka za aktuálního stavu nejsou prostě dobrý, protože zprávy jsou nejvíc pozitivní z Fedu, jaký můžou být, aniž by museli udělat nějaký emergency meeting, prostě a snížit sazby o 75 bodů nebo o procento a podobně. A ty trhy víceméně skoro všechno je na nesmyslných levelech na nějaký nákup, jo. To jestli AI v bublině nebo není, nobody fucking cares, upřímně. Jako jo, ta bublina je úplně na všem, je otázka, jak je velká, je otázka, kdy to splaskne a podobně. Je dobrý o tom jako přemýšlet, je dobrý tady ty věci sledovat, ale prostě důležitá je za mě likvidita. Likvidita vám dá ty nejlepší vstupy. A když se podíváte třeba na S&P, minulý týden jsme řešili, že ideálně by měl být vlastně nějaký pullback a dám peak tady k tomu levelu, to bylo nějakých těch 6,5, 6,550, tohle 100. A to je ideální retest před nějakými novými all-time highs. Za mě to, nebo pro mě osobně to ale nebyla jako hladina pěkná, ale nějaký dlouhodobější vstup. Jako pro tradery OK na 15 minutovkách jsme díky tomuhle stavu brali long na ETH a potom na BTC, ale jako skrz akcie tam jako nesledujete 15 minutovky, že já mám třeba akcie na týdenním grafu. Takže pro mě stále platí, že u těch akcí, pokud přijde nějaký sešup větší, tak já bych byl nachystaný zhruba zde. Tahle hladina se mi prostě pořád líbí nejvíc. Tahle hladina, jak jsme se bavili mockrát, není špatná, ale prostě je to midrange, takže pro mě jako osobně nějaký zase, abych do těch akcí šel nějak jako nárazově, protože to bylo fakt nákupy každý den, jo, to jako, to tu od té doby nebylo. A to je zhruba 3/4 roku zpátky, to bylo snad ještě předtím, než Trump přišel do úřadu, takže na tady ty dlouhodobější vstupy jako není to teďka vhodný, fakt jako ne, no. A spekulovat nad tím, jako co čeká S&P do dalších 3 až 5 let, nechci, to je ztráta času, ale pro mě je důležitá likvidita a ty vstupy do akcí na dlouhodobější investování tady teď prostě nejsou. Člověk to musí vysedět, no, hold, tak to funguje. Tam fakt jako na těch akcích přichází pěkná šance jednou za 2, za 3 roky a tam ty peníze pak se hodí. Takže jenom takový jako doplněk, protože to jsou ty nejčastější dotazy, které vlastně mám skrz akcie. Takže tolik k S&P a ukážu vám potom stav BTC a ETH i na těch kratších timeframes, ale chtěl bych tady probrat ještě jednu věc, protože je hodně spekulací skrz to, jestli tohle už je nějaký makrotop, anebo jestli nás čeká ještě nové all-time high. A já se přiznám, že jako nemám na to úplně jako jasný názor a ukážu vám, co si myslím, že je nejpravděpodobnější, ale je to tak jako 60/40, jako většinou mám trochu jako lepší představu o tom, co ten trh bude dělat. Proč? Protože vlastně, když se podíváte na 4hodinový graf, nebo denní graf klidně, tak na denním grafu my máme aktuálně otočenou market strukturu, na 4hodinovém grafu spíš, když to vezmu, jo, protože máme nové all-time high a máme tady vytvořené nižší minimum, máme tady aktuálně ustavené nižší maximum. To znamená, jako tohle ukazuje, já teď nevím, v jaké fázi jsme to řešili minule, ale za mě jako tohle je ideální stav na právě nějaký formování trianglu nebo nějakého dalšího range, protože víte sami, že ty konsolidace u BTC jsou prostě nekonečný, jo. A problém je v tom, že vlastně my teďka máme nějakou první známku slabosti, protože po dlouhé době máme konečně jako nižší minimum a nižší maximum. Jo? To znamená, že vlastně tady ta hladina aktuálně nás dělí od otočení market struktury třeba na nějakém denním nebo týdenním grafu, jo? Protože týdenní graf vypadá takto. Týdenní graf má zatím jenom nižší minimum, ale nemá nižší maximum, jo? Protože stále jdeme z all time high a tady máme vlastně nižší low. Nemáme tady ještě ustavené jakoby nižší high, tam musí být nějaký čas, nějaká konsolidace a potom znovu nižší low. Takže ta market struktura na týdenním grafu je stále prostě bullish, takže stále je pravděpodobnější, že prostě půjdeme na nové all time high. Ale, a to si rozebereme za chvilku. Jo, protože když se podíváte na market strukturu, tak stále jako zachováme prostě vyšší minima na týdenním grafu a vyšší maxima na týdenním grafu taky, jo, takže market struktura je bullish. Když se podíváme na ten denní graf, tak tady už samozřejmě to vypadá trošku jinak. Proč? Protože tady máme nižší minimum a nižší maximum už. Takže tady to vypadá na nějakou delší konsolidaci. No a teď je otázka, jestli ta konsolidace bude probíhat vlastně v intenci nějakých 108 až 120, anebo jestli právě půjdeme zalovit někam pod těch 100, na 196 a podobně. To vám ukážu teďka, protože to BTC, víceméně hlavní problém u BTC je ten, že vlastně jak byl ten výplach, jak byl ten flash crash, každé to low je úplně na jiné hodnotě. Jak na futures, jak na Coinbase, jak na Bybitu, jak na Binance, prostě tady to low je každé na jiném grafu. Takže
je strašně těžký tady řešit nějaký SFP podlow, jo, třeba, protože když se podíváte na Bybit, tak Bybit šel na 102 a Coinbase šlo na 103,5, Futures šlo taky úplně na něco jiného, jo. To je docela zásadní rozptyl. Takže tím pádem samozřejmě ideální stav je ten, že tady ty lows nějakým stylem zarovnáme a potom ideálně se podíváme na nové all-time high. A teď vám ukážu, co tam víceméně dělám já, co tam sleduju. Takže pro mě z hlediska jakoby obchodování je tohle ten nejlepší stav, jaký může být. Proto to video dneska točím, protože vím, že drtivá většina lidí má problém s rangema. Protože prostě říká se trend is your friend. Yes, kámo. Trend is your friend, pokud máš nakoupeno, nebo pokud máš nějaký short. Trend is not your friend, když se bavíme o BTC, protože BTC prostě trenduje jako 1/10 času a zbytek se prostě jebe do strany. A to jebání do strany většinou lidi smaže nebo znechutí, anebo pak jim ten hlavní pohyb uteče. Takže pamatujte si důležitou věc, že pokud chcete, aby ten trend byl váš friend, tak se musíte zapozicovat tady v tom bordelu, který se tady aktuálně formuje. Vys příklad místo slibu. Aktuálně máme víceméně short od 123 000 plus minus. Ten short nechávám jet, dokud nepřekonáme nový all-time high, tak ten short je aktivní a je mi jedno, jestli je na 100, na 50, prostě ten short bude aktivní, dokud nás nevyhodí stopka na all-time high. Long máme nabraný od nějakých 108 cirka, po tady těch vlastně SFP a princip vlastně v range je takový, že vy se chcete co nejvíc zapozicovat, do co největších pozic v tom extrému toho range, pak počkat, kam se to vydá. Tecit. Problém je ten, že vlastně většina lidí v tom range chce obchodovat hladiny, které stojí úplně za hovno, které stojí mrcasí jako do strany, uprostřed něčeho. A tam jsou všichni hrozně aktivní, protože to je logický, protože většina lidí funguje tak, že vlastně vidí tady nějaký pump uvnitř range, tak to už je ten pump, který nás dostane na all time high, jo, to bylo tady to. Tak tady všichni longujou, proto přichází dump, jo. Nebo naopak přijde dump a tak zase všichni shortujou, protože přišel dump a už jdeme na nové low. Já to krásně vidím na tom exo, co tam ty vocasové dělají, to je prostě neuvěřitelné, jo. To je jako ten nepoučitelný, prostě shortovat dno, longovat top a to je přesně jakoby problém u toho range, protože ten range nemůžete obchodovat jako trend. Prostě u trendu můžete obchodovat breakout, u range ne, u range musíte obchodovat extrémy, musíte counter trendovat. Ty vaše obchody. To znamená, že pokud ten trh půjde teďka agresivně sem, tak vy tady budete hledat short, vy nebudete hledat long při pullbacku, jo? Protože long máte mít odsud, prostě. This is the way. A to znamená, pokud nemáte short ani long, chcete vidět vždycky extrémy uvnitř toho range, takže pokud nemáte long, chcete počkat na sebrání tady těch lows. Pokud nemáte short, tahle hladina not bad, not great, tahle hladina už solidní. Proč? Protože nad ní je takovýhle brutální volume gap. Takže prostě víte, že pokud tady ten short nevyjde, pokud vám tady hitnou stopku stejně nastavit nemůžete aktuálně, protože nemáte knot žádný. Takže musíte počkat, až tady přijde nějaký breakout, nebo nějaký fake out, zamítnutí short a vlastně invalidaci se potom nastavte, jak budete potřebovat. Jak to vlastně používáte, jo? Já na to princip mám, ale to by bylo na hodinu to video. Takže tohle jsou dvě hladiny, které se mi aktuálně líbí nejvíc. Prostě short nad 116 jako hedge a long pod 106, 105 plus minus, jo, protože tady proč ta hladina je tak široká, no, protože když se podíváte na Coinbase, který neměl takový extrém, tak Coinbase už 618 hitnul, jo, na Fibo. Když se podíváte tady na Bybit, tak Bybit 618, samozřejmě jako tady OK, ale jo, tady máme nějaký dvojitý dno, 618 je pořád zase osamělá, takže tady jako jediná pěkná hladina skrz to double bottom je tady. Protože když se podíváte na ten vyšší time frame, tak víte, že vlastně tady tak krásně vidět, tady nás drží ten VWAP, jo. A ten VWAP, pokud tady ta hladina rupne kolem těch 106, 105, tak tím pádem půjdeme o level níž. A ten level níž je 100 000 až 96 000 USD. Myslím si, že takhle, zatím uvidíme, co S&P, jo, jakože pokud u S&P praskne tady ta hladina, tak si myslím, že je velká pravděpodobnost, že Bitcoin půjde pod 100, půjde nějakých 100 až 96 a abych to nemusel hledat, já teď nevím, kam jsem to posílal, vydržte. To bylo někde, se vám už vás držu, ale máme těch kanálů nějak moc. Tady je to vidět, to je ten graf.
Tohle je graf CME Futures, jo. A když se podíváte, tak vlastně CME Futures má sebranou likviditu pod tady tím low, pod nějakýma 105. Aktuálně sedí na VWAPu a ten VWAP nás drží třeba od března, dubna. VWAP mám strašně rád. VWAP je jeden z nejsilnějších indikátorů v celém trhu na nějaký vstupy, ale VWAP funguje perfektně, pokud jste jeden mezi prvníma, kdo ho nabere. Čím častěji ten VWAP testujeme, jo, samozřejmě neberu to tak, že vlastně ho testujeme třeba tady v červenci, tady here, jo, kazeťák, a pak kazeťák here, tady v září, tak jako to je jiné, jo, to je jako to je zase, je tam mezi tím rozstyl, je tam mezi tím spoustu price action a ten VWAP se posouvá spolu s trendem, takže to je v pořádku, ale pokud do toho VWAPu bušíme tímhletím stylem, tak většinou prostě potom přichází nějaká fakery, takže kdybych to měl srovnat třeba s minulostí, tak velmi často se děje to, že BTC má velký range, postupem času ten range se zmenšuje, protože čím dál tím míň obchodníků přežilo, baví je to, takže pak ten range se zmenšuje a ten range většinou končí prostě nějakým trianglem, jo? Tady to je vlastně vidět na těch předchozích cyklech. A ten triangle je ideální, protože vlastně volatilita se sníží, lidi jsou zhnusený a nutí je to obchodovat prostě nesmysly a dávat si stopky na stejný hladině jako všichni ostatní. A proto potom přichází ta expanze vždycky, potom triangul. Se pojďte, tady to je prostě vidět, jo. Na konci každé ty nechutnosti je prostě formování trianglu a pak přichází expanze, tady ten brutální rychlý pohyb, jo. Ten pohyb samozřejmě může být nahoru, dolů, to je jedno, jestli triangl je 50-50, ale berte to tak, že vlastně na těch kratších timeframes aktuálně my formujeme nějaký triangl pod takovémhle jako gigadumpu s tím, že pod náma jsou velmi jako nesrovnaná lows, jo. On třeba, jak jsem ukazoval ten extrém, tak když byl ten flash crash, tak Coinbase šel na 106 a Bybit šel na 102. Jo, samozřejmě tady s tím novým výplachem, který šel u Bybitu na nové low, u Coinbase na nové low, ale u Bybitu ne, tak to ukazuje úplně jiný jako struktury. To je trochu rozdíl, jo, když máte low a higher low a když máte vlastně na Coinbaseu potom low a lower low, jo, to je zase úplně jiný setup. Takže proto já si myslím, že tady budeme se chvilku jako jebat do strany a pak by ideálně mohlo přijít sebrání nějakých těch lows, aby se tady ty věci prostě smazaly. Takže to je nějaká moje základní premisa aktuálně toho, co očekávám pro ty další týdny. A teďka samozřejmě skrz jako nepodporuje to ten fundament, jo, nepodporuje to stav Fedu, nepodporuje to vlastně to, co chtějí dělat, to, co říkají, ale jako upřímně tady jako likvidita, prostě likvidita a fundament je jedna věc, ale likvidita prostě většinou vyhraje. Vidíte sami, že tady vyhrála taky prostě, jenom si stačilo chvilku počkat, no. Ale tím, že vlastně trošku je protichůdný ten fundament toho Fedu, těch centrálních bank a toho vlastně, jak ta market struktura vypadá, tak se člověk musí prostě zapozicovat do obou směrů a doporučuji vám zapozicovat se do hedge jak long, tak short a držet obě pozice, co nejdéle to půjde, protože tady v tom maglajzu, který tady je, vám ten trh dá strašně málo šancí na nějaký pěkný vstupy. Hrozně malinko, jo. Tady třeba to dvojitý dno, nebo tady třeba u Bybitu jsme si sáhli pod tolou, ale jako logicky prostě, jo. Když se na to podíváte na tu strukturu, tak samozřejmě teďka to roste, takže za tebou všichni prostě nahání tak degeni do longu. To je prostě jako safe bet. Problém je ten, že vlastně pokud to budou všichni teďka nahání do longu, tak tady jako vy nemusíte být žádný brainiak, jako tady kam si dáte stopku. Buď si dáte semka, nebo si dáte semka. A proto tady jsou ty pěkný vstupy, jo. To je furt dokola prostě, to je furt dokola. Takže proto právě vy chcete mít setup tenhle. Jo, stopka potom whatever, podle toho, kde se to vlastně zastaví. Než to nahánět uvnitř toho range, protože každý to nahání, tak je potom potravou pro ty dumpy nebo tady ty fake pumpy. Takže nechat ten trh přijít k vám, to znamená, doporučuji jakákoliv hladina mezi 113 a 107 je no trade zone. Prostě smůla, jo. Nechte to připlavat k vám, nenaháníte to tady. ETH je úplně stejné. ETH je taky velikánský range, když se podíváte tady na ty lows pod náma, úplně stejný princip, jo. Takže já třeba to dělám tak, když ten trh je v takovéhle fázi, je prostě dump a pak to jde do strany, tak samozřejmě obchodu BTC, je ETH, ale když třeba přijde SFP pod nějaké low, tak beru jenom jeden z nich, protože jako pokud jde ten trh do strany a Bitcoin dominance stoupá, tak prostě víte jednu věc, že cokoliv se v tom trhu stane, tak to odnesou to nejvíc altcoiny, trošku míň to odnese ETH a nejmíň to odnese Bitcoin, jo, protože Bitcoin dominance stoupá tady v těch situacích. Kdy ten trh je prostě jako nervózní, tak prostě Bitcoin dominance stoupá, protože je bezpečnější být v BTC, než v nějakých totálních shitcoinech a prtcoinech a takových kravinách. Takže
proto, i kdyby byl pump na all time high, anebo dump na 100, tak Bitcoin dominance prostě půjde nahoru. Takže tím pádem jako je větší safe bet být prostě tady v té fázi v Bitcoinu. Jo? A doporučuji k tomu ještě sledovat S&P. Pardon, jsem si tady uklik. Protože S&P, já ho normálně jako na intra moc nesleduju, na 15 minutovkách, ale když je ten trh v takovéhle fázi, když vlastně přijde v tom trhu nějaký shakeout, a to může být kdykoliv, to může být dneska večer, zase v 5, pěkně může vylít Trump a něco říct z tarify a ten trh, nebo CPI vyjdou hůř, tak zase panika jak svině. Sledovat právě ty kratší timeframey na tom S&P, protože třeba díky S&P vlastně tady tomu swing fair patternu pod tolou jsme byli schopni chytit vlastně krásný long na ETH a potom na BTC. Protože ty asety prostě musí korelovat. Kor tady v těch panických situacích, jo? Takže si normálně dáte prostě 15 minutovku, najdete si pěknou hladinu na S&P, která je zajímavá skrz nějaký setup a sledujete vlastně oba dva trhy, protože ono se to projevuje, není to jako úplně tick by tick, jo? Je to o tom, že vlastně na těch 15 minutovkách třeba S&P už má ten support potvrzený, má tam vlastně to SFP ustavené, ale BTC a ETH furt ne. A tady v té fázi trhu, kdy fakt jako to je prostě monotónní, fakt jako jedou krásně unizono spolu, tak se vyplatí sledovat i to S&P. Teďka skrz S&P je problém akorát ten, že vlastně u těch nižších timeframes už tady žádná pěkná hladina není. Tak to jsme posunul. To patří semka. Jo, tady to bylo to SFP. Sorry, tady to bylo to SFP. A teďka vlastně ty hladiny jsou... Já tady jako nic moc nemám teďka na S&P. Sledoval bych ho, pokud by vlastně přišel ten dump pod ten bearish level, což je těch 6,5, a šli jsme vlastně podle toho našeho plánu... Zapnu to nějakou kravinu. Pardon. Šli jsme podle toho našeho plánu semka. Here. Jo, tady na těch 6200, případně třeba 6400. Ukazuju to teď, i když jsme úplně mimo hladiny. Budeme na all time high, pak se teprve uvidí, co a jak dál, ale ukazuju to proto, že vlastně tady ty lows, které tady máme kolem těch 6350 a 6250, já nevím, kdy ten trh se rozjede. Kdybychom náhodou to video do té doby ještě neudělali, což může být třeba za pár dní se to rozjede, Fed něco řekne nebo stane se něco nečekaného, tak tady na těch hladinách sledujte potom na 15 minutovém grafu prostě S&P a mohlo by nám to pomoct skrz Bitcoin, protože víte sami, že vlastně, když ten trh přijde do nějakého flash crashe, tak to prostě letí dolů jak cihla a problém je ten, že pokud máte knot, který je na jedné burze na 106 a na druhé burze na 102, tak tam máte $5000 rozptyl, to je 5%, jak to chcete jako vystopkovat, jak se tam chcete nastavit setup, jo. A v tom načasování, nebo případně v tom setupu vám prostě může potom pomoct to S&P. Jo, takže za mě takto. Já tam sleduju jakoby dva scénáře hlavní a ty scénáře jsou tyto. Tohle se mi prostě líbí nejvíc, jo. Nějaký formování trianglu. Pokud dají tady SFP na těch 116, tak já plánuju, že budu dobírat do toho shortu, který mám od 123. Pokud překonáme 120, tak ten dokup poslední na 116, 117, já nevím, kde se to tady zastaví, zahodím, ale ten aktivní vlastně od těch 123 furt nechám jet, ten má jinou invalidaci. S každým tím dokupem k tomu přistupuji jako k novému obchodu, akorát, že to má jednou obrovskou výhodu, že pokud máte hedge long ze dna a hedge short stopu, tak potom se pracuje s těma novými pozicemi úplně jinak. Vaše psychika je úplně jiná při těch vstupech. Jste jako schopni to zahodit, jste schopni okamžitě reagovat, nevymýšlíte, je to fakt jako, ten range je fakt nejlepší kamarád váš, jo. Takže fakt mu věnujte čas, snažte se ten range trading pochopit, protože tam se pozicují velcí hráči. My se nepozicují v trendu, že jo, na to není prostě likvidita. Takže tolik k BTC. Uvidíme se teda příští čtvrtek minimálně u toho makro a trhy, probereme tam s Tomášem, jsem zvědavý, jaký data donese, protože sám teďka nevím. A potom blíží se nám konec října, měl jsem dotazy skrz Black Friday, samozřejmě Black Friday jako každý rok bude celý listopad, takže jako don't worry, držíme tady to je prostě tradice u nás, takže u nás se nakupuje jenom jedno měsíci v roce, protože prostě naschváláme vysoké ceny, aby to nekupovali všichni, jsme tam neměli moc lidí, je to by design, takže během toho listopadu vždycky
lidi, co jsou u nás vlastně jakoby dlouhodobě, nakupují potom vlastně nějaký půlroční, roční členství, vlastně pokračují už třeba 7., 8. rok a podobně. I takový tam jsou. Takže Black Friday bude, teď nekupujte nic, jo, teďka to nemá smysl. Nemá to smysl kupovat nějaký kurz nebo něco zbytečné úplně, jo. Počkejte si týden, 10 dní a pak je ta šance. Tak to máme postavené prostě. Takže tady si držíme, psalo mi hodně lidí na mail, takže pořád všechno platí, pořád se je při starém. Listopad je Black Friday u nás. Takže za mě takto, kdybyste chtěli projít nějaký grafy. Co se týká makra, já tam toho moc neprocházím, protože makro tím, že nejsou data a tím, že vlastně US2 yield stále jako nad naším levelem stále drží těch 3,5, takže já tady toho moc jako nového nemám. Skrz TLTčka nebo dluhopisy a takové. Vydržte, já tam dám Forex. Skrz ten Forex je to jsem zpátky. Je to všechno ve stavu, jo, TLTčka, co to je, denní graf, taky prostě jako stojíme na hladině už stejné od října 2022, OK. Tak jako tady není potřeba se v tom nějak extra hnípat, není potřeba v tom trhu teďka hledat nějakou logiku, spíš najít ty pěkný levely prostě a ty pěkný levely na akcie jsem procházel minulý týden jako nic, není tam fakt jako nic na nákup, takže dneska, jenom zopakuju, dneska ve 14:30 inflace, to by mohlo ty trhy rozhýbat a pokud to bude vlastně, jo ono, já vám to ukážu tady, protože my sledujeme samozřejmě i Forex a jako ten triangle, don't worry, jo, je to všude. A tady toto, ty triangly, ta konsolidace a vlastně taky to vyčkávání na to, co vlastně se bude nejspíš dít v tom příštím týdnu, je napříč celým trhem, protože jako australský dolar vypadá úplně stejně jako Bitcoin. Tam nemá být nějaká korelace, to je měna versus spekulativní asset. Jo, takže teďka je vidět, že ten trh vyčkává, ale čím déle ten trh bude vyčkávat, tím agresivnější potom ten následný pohyb bude. Jo, proto já si myslím, že vlastně, jakmile se ten triangle dokončí, tak u toho BTC prostě ta volatilita jako přijde a bude velmi zásadní. No a pokud v tom nebudete, tak budete mít smůlu. Nejspíš, jo, protože vidíte to sami na těch předchozích cyklech, jakmile se dokončí range, tak potom přichází pohyb, tady to šlo dolů třeba o 22%. Jo, nebo to samé naopak, jo, tady to šlo potom nahoru o 58. Jo, samozřejmě extrémy, ale také to většinou prostě je potom, jakmile se dokončí také dlouhý range a v tom range, by the way, my už jsme od května. Takže potom ten následný pohyb, co se týká levelu, jenom ještě zopakuju, za mě nemáme makro top, dokud jsme nad těma cirka 100k. Jo, tohle je all time high, první korekce hlubší nějaká po delší době, dokážu si představit situaci vlastně odchylka nad high, odchylka pod low. A já vám to ukážu tady. Tak to dáme zoom. Co, načte se to, nečte se to. Tak, dobrý. Co jsem chtěl přesně, tady to, ještě kousek, ještě dáme takto. Tak. Vidíte ten volume profile, vidíte vlastně kolik jako volume se tady zobchodovalo, jak obrovský ten range je a mně by se upřímně moc jako nelíbilo, pokud by prasklo těch 96 až 100. 96 proto, protože 94 až 95 je aktuálně VWAP od nějakého low já myslím, že tady, z roku 2024. Jo, to je on. Za mě by tady ten VWAP neměl prasknout, takže co týká jakoby nějakého dlouhodobějšího timeframe, tak těch 100 až 96, protože to se bude posouvat nahoru, jo, tak to doleze k 95, by nemělo rupnout, protože dokážu si představit, že tohle celé je vlastně aktuálně range, pro kontext, abyste věděli, co se děje. Tohle je vlastně nějaký velký range aktuálně. Máme odchylku nad high, víte sami, že vlastně většinou odchylka nad high vyvolá bordel uprostřed a odchylku pod low. A potom ideálně bychom mohli pokračovat stále na to nové all time high v rámci nějakého nového push up. Nemyslím si, že to způsobí alt season, myslím si, že to způsobí maximálně BTC, ETH season. Myslím si, že samozřejmě alty by ideálně mohly jít trochu up, ale alty jsou jako dead. Takže nemyslím si, že i kdyby šel BTC na all time high, tak si nemyslím, že to je stále záruka nějaký jako alt season. A tohle je jakoby ten nejpravděpodobnější scénář, co mám. Tady ten scénář jako rovnou na all time high, OK, je to možné, ale není to pravděpodobné za mě, no. Za mě tady to je jako aktuálně nejpravděpodobnější. A nerad bych právě praskl tohle, protože potom co, že? Potom se vlastně tady ten celý volume profile, který tady máme, pomalé. Tohle celé pak nad náma bude vyset jak víko. To je prostě giga rezistence. Pokud bychom praskli zpátky, já nevím, třeba na těch 75, tak potom odsud musíme prorvat prostě takovýhle masakr, jo. Masakr, ve kterém jsme, já nevím, půl roku.
Takže proto bych nerad viděl jako hlubší korekci než tady pod tolou. A rozptyl je velký, protože víte sami, že když všichni naskládají stejné stopky pod triangle, tak tam přichází většinou docela jako brutální knotisko a ty nabývají hnusné, takže může tam být rozptyl jako třeba ve 4-5%, jako byl tady u toho flash crashe. Takže za mě takto, už jsou vymluvený. Mějte se krásně, hezký víkend a kdyby cokoliv, tak napište, ať se daří. Ahojte.